Někdy pláčem prvou brigou, přišel zvláštní toreador, jinej má dres ten podivnej tvor. Co to píská, no to je síl. Stejně zvládnem tenhle ten mač. Na bráně jo není zač. Je posílat ta naše víra. Hey,
Lukáš Marhou, SK Slavie Praha, nejlepší střelec turnaje. Tak, jdeme na nejlepšího gólmana turnaje. Nejlepším gólmanem turnaje, který hlasováním trenérů byl nejlepším brankářem turnaje, zvolen brankář Slezského FC Opava Robert Ondráček. Robert Ondráček, gólman turnaje. Blahopřejeme. Tak. A teď... Za svou rodnou zem, kde žád se líčem nad prsou. Hej! Mokrá bílá červená. Takže vítězem třetího ročníku Palavského poháru a putovní pohár tady na výpočetní si kluci převezmou SK Slavie Praha, blahopřejeme! Doufám, že nikdo neodjede bez plakátů, bez...